si tady tu hračku někdy uvidíte, tak někdo ti může ve škole závidět, protože tady ta hračka se může vytisknout v 3D tiskárně a tady ten, co mám, ten dokáže svítit. Vytiskli jsme ho a trvalo nám to aspoň 15 minut a 1 hodinu a půl. Ale jinak tady to je hodně kvalitní. Stojí to ale docela draze. Tak když si to chcete koupit, kupte si to, nebo vy tisknete to. Tohleto je hodně dobrý, protože dokáže si to ohejbnout a je to hodně roztomilý. Tak koupíte si to všude na Honza Sortu. Ahoj.